tak teď především se předělávalo RVP pro základní školy a je logické, že RVP pro gymnázia na něj musí navazovat. Dalším důvodem je to, že RVP pro gymnázia se vlastně od roku 2007 nezměnilo. A třetím důvodem je, že vycházíme z nějakých strategických dokumentů, ať už je to strategie pro digitální vzdělávání nebo strategie 2030+. Především k ním dochází proto, že je potřeba navázat na to změněné kurikulum pro ty základní školy. To je jasné. Nelze, aby základní školy dojeli do nějakého místa a najednou střední školy učili úplně něco jiného. Tak především je třeba říct, že se nezmění hodinová dotace, protože hodinová dotace zůstává stejná na stejném počtu hodin, takže se neškrtají žádné hodiny, žádné výstupy v žádných předmětech kvůli informatice. A celkově do RVP přibývá nová podoba té informatiky a přibývá celá nová digitální kompetence, která bude prolínat napříč vlastně celým kurikulem. Ano, já si myslím, že je velmi důležité, aby to bylo dobře přijato, aby se mohla pedagogická veřejnost s těmi změnami seznámit. Takže budou se moci seznámit a budou je moci připomínkovat. A to místo, kde se s těmi změnami seznámí, je web www.revize.edu.cz, na kterém najdou sekci, která se týká právě revize gymnázií, a tam to všechno bude. Připomínkovat mohou pedagogové a další veřejnost tuto revizi na webu www.revize.edu.cz, kde vlastně najdou dotazník, kam do 21. července mohou posílat své náměty a připomínky. Připomínky vypořádá NPI spolu s Ministerstvem školství. Předpokládá se, že vlastně po zapracování těchto připomínek bude upravený RVP postoupen ke schválení a měl by začít platit už od září tohoto roku. To, že bude platit od září 2021, neznamená samozřejmě, že všechny školy v září 2021 musí začít učit podle tohoto upraveného programu, to by se ani nestihlo. Ten závěrečný deadline pro zahájení výuky podle upraveného RVP bude od září 2025.